Ahoj, Kyani. Tak už jsem doma. Ahoj, Kájo. Dneska jsi doma nějak brzo. To víš, Vágar je dneska autem. No já jsem vás viděla z okna. Víš co, tak já se jenom osprchuju a pak ti udělám něco k jídlu, jo? Tak to já si dám zatím čmouda na balkon. Ježiši chlape, co tady děláte? Já se strašně omlouvám. Já vím, ona to je trapná situace, ale... Já jsem byl u sousedky, víte, co bydlí nad váma, o patro výš a... No a? Její manžel se vrátil nečekaně domů, tak jsem... Tady po hromosvodu jsem slez k vám a teď tady čekám. Jo, takhle! Já jsem Karel. Tonda. No, to je film nějaký starý hadry, ale pš, manželka, jo. Tak hele, tady máš boty. Tady máš nějaký další věci, ale ty ani jim to nemusíš vracet, jo? V pohodě. Hele, hlavně nás nevidí manželka, jo? No to bych nerad. No, ja no!